Víš, kolik můžeš teoreticky nabrat naturálně svalové hmoty za jeden den, týden, měsíc, rok anebo i celý život? Chceš zároveň vidět názorně v reálu, jak vypadá tohle množství svalové hmoty? Teorie je jedna věc. V tomhle videu jsem si ale připravil i reálnou ukázku na mě samotným, jak dlouho mi trvalo dostat se na moje naturální maximum a jak jsem na tom vypadal. Poprosil jsem i další známý profíky Davida Hrončoka a Erika Beníkovského, aby se podělili i oni o svoje naturální maximum a řekli nám, jak se tam dostali a jak dlouho jim to trvalo. Svalový růst nebude nikdy stejný úplně pro všechny. Bude to ovlivněný naším přístupem a poctivostí, genetikou a naší úrovní trénovanosti. Na začátku budou svaly růst mnohem rychleji, protože naše tělo nebude zvyklý vůbec na nic a postupem času, čím víc budeme zkušený, budeme mít lepší svalový základ a budeme víc přizpůsobený na cvičení ve fitku, bude mnohem složitější a pomalejší budovat další svalovou hmotu. Jako úplný začátečník v prvním roce můžeš nabrat přibližně 30 gramů svalové hmoty každý den. Je to víc nebo míň, než bys čekal? Za týden tvrdý dřiny to bude ale přibližně už 210 gramů nový svalový hmoty. Za jeden měsíc to může být 840 gramů svalový hmoty, což podle mě vůbec není špatný. Mimochodem, počkej se, až se dostaneme ke konci videa na odhadovaný roční růst okolo naturálního maxima. Vzpomeň si potom na tuhle část videa, jo? Pokud seš ještě ale pořád teda na začátku a budeš poctivě a tvrdě makat celý jeden rok, můžeš nabrat okolo 10 až 12 kg svalový hmoty a to mě, ty vado, jako upřímně přijde úplně nereálný. Podívej se na tuhle tu šílenou fláku. Myslím si, že sami kroutíte hlavou, že je to blbost. Každopádně lidi, já mluvím o čistý svalový hmotě. To znamená, že pravděpodobně s tím naberete i spoustu nějaký vody a taky i nějaký ten tuk směrem nahoru, což třeba jako úplně tak nějak nechcete, ale opravdu, když si odmyslíte tyhle srajdy, tak můžu potvrdit, že můj Dan, který na začátku vypadal strašně podvyživěně, bylo to úplně extrémní masakr, tak vlastně v prvním roce, už teďka po 3/4 roce, má 16 kg směrem nahoře. Samozřejmě tam bude nějaká ta voda i nějaký ten tuk, ale je to opravdu reálný a můžete nabrat tolikhle šílených nových svalů v prvním roce cvičení. Davide, pamatuješ si, jak vypadal tvůj první rok cvičení, kolik jsi nabral třeba čistých svalů, když jsi opravdu poprvé přišel do fitka a začal něco dělat? Tak poprvé jsem přišel do fitka, když to vezmu, tak mi bylo 15, když jsem přišel na střední. To je, kolik jsem vážil? 55 kilo? Okay. 55 kilo asi a jo, za ten první rok to jsem moc nedržel stravu a myslím si, že jsem nabral třeba tak na 65 kilo, 10 kilo možná. A čistých nebo i s tukem? No, to si myslím, že i s tukem. Možná kolem těch 70, ale čistých to určitě nebylo. Pamětám si, nevím přesně, že koľko jsem mohl nabrat hmoty, ale z těch začátků to jde strašně rýchlo. To určitě sám víš, že tam stačí prostě cvičit 3x týždenně a dokážeš prostě nabrat nějakou hmotu. Ale ja som vždycky naberal pomerne rýchlo, lebo moja mama má extrémne dobrý pomer svalovej hmoty. Akože naozaj je, že geneticky obdarená, a keby súťažila, tak určite má akože fakt, že potenciál aj ona. A ja som po nej, ako keby toto podľa mňa dostal, som to tak trošku zdedil, takže mi to šlo veľmi rýchlo. No, meral som 170, to sa nezmenilo, no ja som nízučký a vážil som 60 kilo. Na začátku. Já jsem první 4 roky cvičení bohužel nezvládl udělat radši žádnou fotku a nějak jsem to tak ani nevnímal, nepřemýšlel jsem nad tím, protože jsem se prostě a jednoduše flákal. Odmítal jsem začít správně jíst a moc jsem nepřemýšlel ani nad tréninkem. Takže fakt nedokážu říct, jak jsem se zlepšil. Každopádně takhle nějak vypadaly moje fotky po 4 letech cvičení a upřímně si myslím, že tyjo, mohl jsem celkově nabrat přibližně tak 2 až 4 kila svalové hmoty za 4 roky. A proto jsem teďka upřímně rád, že můžu svýma videama a prací online kouče pomáhat vám všem víceméně hnedka od začátku dělat všechno správně a nestrácet drahocený roky tím, že budete improvizovat, blbě improvizovat a nebudete vědět, jak všechno udělat hnedka po stránce nastavení jídla i správného tréninku. Pomohl jsem už spoustě lidem a pomůžu i tobě. Pokud budeš teda chtít, mrkni se ke mně na web na aleslamka.cz/online-trenér, najdeš tam objednávku spolupráce, případně i možnost objednat dárkový poukaz
protože za chviličku budou Vánoce, takže můžeš spolupráci někomu věnovat, abych ho mohl pořádně potrápit. Budu se těšit na kohokoliv z vás a věřím, že nám to půjde dobře. Jako pokročilý člověk, anebo aspoň obyčejný sportovec s nějakým základem, můžeš v druhém až čtvrtém roce cvičení nabrat přibližně 10 až 15 gramů svalové hmoty každý den. To už začíná vypadat trošku zbytečně, ne? Ne, nemyslím si. Za týden tvrdý dřiny to už může být přibližně 85 gramů nových svalů. Za měsíc to bude 340 nových svalů, pokud budeš pořádně ještě stále makat na plný pecky a brát to všechno vážně. No a když se budeš snažit celý rok opravdu naplno, tak tady je možnost vybudovat celou tuhle tu pořádnou hromadu nových svalových vláken, který mě to přijde až trošičku neskutečný. Řekli byste, že tohle je 4 až půl kila? Můžete mě vysvětlit, kam tohle dokážete na sebe narvat? Myslím si, že jako pokročilí lidi v druhým a čtvrtým roce to stále má smysl a je potřeba dupat na plyn, protože tohle se určitě sakra někde projeví. Od samého začátku počítám opravdu s tím, že máš základy ve stravování, suplementaci, v tréninku a pořádně spíš. Čím víc pokročilej budeš, tím víc se budeš muset snažit a to znamená, že opravdu tyhle věci bys už měl mít fakt vychytaný. Musíš spát 8 hodin denně, protože spánek je opravdu klíčová věc pro naše zdraví, hormonální rovnováhu testosteronu, kortizolu a tyhle věci strašně moc ovlivňují budování svalové hmoty nebo spalování tuku. Příjem bílkovin minimálně 2 gramy na tvoji váhu a měl bys mít samozřejmě vychytanou i stravu v podobě zdravých tuků i zdravých sacharidů. Samozřejmě vychytaný vitamíny, minerály, vlákninu a měl bys mít velmi dobrý pojem o tom, co je výdej energie a příjem energie. Buď poctivý jako robot. Samozřejmě společně s tím mít vychytaný tréninkový plán, který je založený na správným progresivním přetížení, máš vychytaný správný cviky, správný tempo a všechno děláš tak, jak to v základu má být. Já se svýma klientama preferuju Superhuman trénink, který jsem vlastně už asi před 10 rokama vymyslel, když jsem se konečně právě dokopal k tomu, že budu dělat věci správně a naplno. No a od ty doby se to snažím naučit i všechny ostatní. Tehle trénink je vlastně kombinace silového a objemového cvičení, kde dbáme na všechny detaily okolo plánování a dodržujeme jednoduchý základní principy správného cvičení. Potom je velmi důležitá i frekvence pro cvičení, kde spousta lidí dělá velké chyby. 40 versus 80 gramů masa. To je teoreticky množství svalů, který jako pokročilí sportovci můžeme vybudovat za jeden týden, pokud budeme sval cvičit pouze jednou anebo dvakrát týdně ve stejným objemu práce. Studie často podporují tvrzení, že pro naturálního člověka většinou svalo roste přibližně 48 maximálně 72 hodin po cvičení díky zvýšený proteosyntéze. Když budeme teda cvičit old school přístupem, kdy každý trénink cvičíme pouze jednu partii, například 3 cviky po 3 sériích, tak po tomhle tréninku jsme mohli během následujících 3 dnů vybudovat tak nějak jenom spíš maximálně těch 40 gramů svalové hmoty a zbývající 4 dny v týdnu se vůbec nic neděje. Když si těle těch 9 sérií rozdělíme do 2 tréninků v průběhu týdne, můžeme mít zvýšenou proteosyntézu skoro celý týden a můžeme tak místo 40 gramů za týden vybudovat 80 gramů z nových svalů. Nevěřím úplně tomu, že to bude takhle 100% jednoznačný a na 100% daný, ale sám dle svých zkušeností i se zkušeností se svýma klientama vím, že když si rozdělíme stejný objem práce do více tréninků během týdne, budeme silnější, budeme líp regenerovat a dokonce klidně zvládneme i týdenní objem práce trošičku zvětšit a proto svaly porostou mnohem líp, než kdybychom trénovali sval pouze jednou týdně. Kolikrát si týdně procvičil každý sval, když jsi byl začátečník a k čemu ses vlastně dopracoval postupem času se zkušenostma do aktuální situace? Já jsem měl výhodu v tom, že já jsem nikdy jako keby neskúšal stroje, že jeden, druhý, třetí, že jsem vošel do fitka a urobil všetko, ale já jsem tak nějak automaticky věděl, že to nějak musím skladať pochopitelně, ale nemal jsem šajnu, že ako. No a potom se stala taká věc, že jsem teda stretol jedného, teraz mojho velmi dobrého kamoša Patrika Kmeťa, on tiež akože tvorí na siete, a s ním jsem ako keby tak trošku rozobral, že čo by bolo fajn cvičiť a tak. Tak tam se to jako keby začalo nějakým způsobem formovat. Takže hnedka od začátku si cvičil, řekněme, nějak rozumně. Akože ano, podarilo se mi chytit člověka, který se do toho v té době jako keby vyznal. A pamatuješ si, jaký třeba split jste měli? Cirka v rámci procvičení partii za týden, mě to zajímá. Pamatám si, že to byl ten typický split, že chrbat, biceps, hrudník, triceps, ramena, brucho a tak. V podstatě normální split, jako cvičím aj teraz, keď se nad tím zamýšlám, akože nebylo tam, že nič zlé na tom. Ale bolo tam napríklad, že veľa cvikov, veľa sérií a zbytočne, hej, že to už som si tak ako keby sám nejak tam popridával a bolo to akože kontraproduktívne. Ale to bolo presne to, že ja som netápal dlho v tom gyme, že ja som ako keby ten plán chytil fakt, že v 17 rokoch
už som stál na pódiu, takže... Výborný. 15 som to už chytil, ako keby, že som ako tak vedel, čo mám robiť. Kolikrát si týdne procvičoval každý sval, když seš byl začátečník a k jakýmu třeba tréninku ses propracoval teďka, když už seš na tom malinkolí? Do začátku jsem necvičil vůbec nohy. Takže jsem procvičoval hodně kozy. Kozy a ruce jsme procvičovali s klukama hodně. Pětkrát týdně? Jsem tam záda. Jo, ale vem si fakt, že asi pětkrát týdně, no, třeba. Do toho ruce. Ale už od začátku jsme to jako střídali, víš, že by si nešel každý trénink úplně všechno dokola, ale ve finále takhle pořád to stejný, ale nohy ty nám nějak utekly. Já si už úplně ani nepamatuju, co bylo před těma 15 rokama, ale vím, že jsem hlavně cvičil pořádně bench press. Mrtvý tahy a dřepy, to neexistovalo. Chodil jsem bez rozmyslu a spíš jsem prostě tak nějak cvičil a dělal jsem blbosti s klukama, abych vypadal topkově jako Jurij Bojka, můj vzor v tu dobu. To všechno přispělo k té mý úžasné formě neformě. Potom, když jsem začal dělat věci líp a držel jsem se tohohle jednoduchého pravidla, že jsem cvičil každou partii dvakrát týdně a vlastně od té doby to doporučuju hlavně nejvíc. Asi nejčastěji s mým klientům a spoustě lidem to strašně dobře sedí. Posledních pár let jsem zkoušel například i push pull legs, což je vlastně pro cvičení každý partie přibližně jednou za 5 dní a fungovalo to taky, ale jak víme, už jsem nebyl na úplně naturální úrovni. Každopádně spoustě i mým klientům, kteří si vyberou podobný trénink, to sedí a přináší to výsledky taky, takže se to ještě dá. Každopádně teďka například pro zajímavost poslední 2 nebo 3 měsíce jsem se zase vrátil k tomu, že každý sval procvičím 2x týdně. 1 až 2 gramy. To je množství svalové hmoty, kterou můžeš nabrat každý den naturálně, když máš za sebou přibližně 5 let cvičení. Jo, všechno to půjde pomalu. Za týden to ale přibližně už bude 10 gramů. A když budeš makat celý měsíc, bude to 40 gramů. To už mimochodem nevypadá tak strašně. No a když budeš mít za sebou celý rok cvičení, pořádný dřiny, tak dokážeš vybudovat přibližně 500 gramů nový svalový hmoty, což je asi takováhle flákota. A podle mě to zas nevypadá úplně tak strašně. Já když jsem si tohle psal, představoval jsem si to malinko horší. Každopádně já sám si vzpomínám, že když jsem měl mezi 6. a 10. rokem cvičení okolo mýho naturálního maxima, tak jsem vždycky v nabírací fázi šel přibližně 10 kg nahoru, snažil jsem se nabrat, co to jenom šlo, a potom jsem zase v dietě přibližně stahoval 10 kg. Dolů. Když jsem si postavil na stage, nepoznal jsem, jestli jsem něco nabral nebo nenabral, zhoršil jsem se, zlepšil, nikdo neví. Takže když jste opravdu na svém maximu, musíte se opravdu snažit a doufat, v něco aspoň doufat. Davide, pamatuješ si, jak ses zlepšoval, kolik třeba si mohl nabrat nových svalů naturálně přibližně v rámci prvních 5 let cvičení? Ale tak z toho začátku to bylo takový pozvolný, hlavně jsem nedržel skoro vůbec jídlo, jak jsem byl na intru, tak jak jsem říkal, ten první rok vůbec. Pak už jsem to začal trochu řešit, takže jsem musel to obejít na intru, já jsem tam měl vždycky, že se tam musel mít polopenzi, víš, jako povinnou. No, ale já už jsem chtěl řešit jídlo, tak jsem si zašel za obvodní doktorkou, aby mi napsala, že nemůžu se tam stravovat a mohl jsem si vařit sám, takže mi naši koupili sporák a už jsem si vařil tam sám. No ale to bylo taky, víš, že si experimentoval, koupili jsme si jeden jídelníček od nějakého trenéra a drželo nás to asi 6. Takže to absolutně nefungovalo. A největší změna asi byla, že jsem si našel prvního trenéra od 17. A začal jsem se připravovat na závody a tyjo, během těch prvních 5 let, jestli jsem se fakt dostal na nějakých 75 kilo, 80 možná. 75 kilo jako na závody? Na závodní formě? Jsem měl teď na ty poslední závody, co mi bylo 24, tak jsem měl 73 kilo naturálně. 73 kilo naturálně, takže řekněme, že počkej, 24 začínal z 15, takže za 9 let si nabral 20 kilo plus minus 20, 22, 23 kilo čistý svalový hmoty. OK, a jak seš vysoký, prosím tě? 174. 174 a 73 kilo na závodech. Zajímavý, úplně přesně stejný jako já. Viď? A teď se nabral 20 kilo za rok. To už neříkej. Ak jsem začínal na 60, tak to bylo v roku 2016 a v roku 2021 bylo teda 5 roku. A v roku 2021 byla moja pódiová váha 74 kilo. A to jsem byl jakože naozaj že strašně stiahnutý, čo si pamätám z tých fotiek, ale nebol jsem například že nacukrovaný jakože dosť. Takže jsem byl velmi stiahnutý. No a na tej prvej súťaži som mal teda 67, to bol rok 2019. To znamená, že zo 60 kg som šiel na 74 kg v priebehu
5 rokov. Výborný, masakr. Mimochodem, jsi zatím vítěz v rámci poměru výšky a svalové hmoty nebo kilogramů na pódiu. Ano? Jo. A ako sa to počíta? No, já většinou to odhaduju tvoje výška minus 100, že je okay. Takovej velmi dobrý průměr, takže jako okay. Teoreticky bych tebe odhad třeba na 69-70 kg, takže jestli jsi měl 74, což je úplně stejný pro mě na 174 kg a to jsem zas tak jako ve výborný vysekaný formě nebyl, takže vlastně si dokázal udělat skoro o 5 kg, o 5, o 6 kg lepší akože maximum možno, než já v rámci svalu. Možno, že v nějakém peak weeku, v nějaké fáze, keď prostě se snažíš ty glykogenové zásoby vyčerpat, mohl mať až 72 určitě, víš. No tak já to beru na stage, taky jsem byl najedenej na tyhle váze. Každý z nás bude 100% jiný, každý z nás má jinou genetiku a za svoji naturální cestu, teda každý z nás nabereme malinko jiný množství svalových hmoty. Když se nad tím zamýšlím, tak na stage, když jsem naturálně soutěžil, tak v nejlepších letech jsem měl přibližně 174 cm a 74 kg. Musíme přihlídnout na to, že už odmala, přibližně od 5 nebo 6 let jsem hrál hokej, potom jsem hrál fotbal, furt jsem běhal, furt jsem sportoval, jezdil jsem na kole, takže jsem se vlastně celý život věnoval sportu a nebyl jsem určitě podvyživený. A když mě bylo teda 20 a začínal jsem cvičit, tak jsem na tom nebyl nijak extrémně. Byl jsem v průměrné formě, vypadal jsem víceméně normálně. A za prvních 5-6 let cvičení jsem teda, když to odhadnu, nabral přibližně 7-8 kg svalové hmoty a následujících 4 až 5 let jsem potom to spíš už tak nějak jenom žužlal a pravděpodobně jsem nenabral téměř vůbec nic. Musím teda Eriku říct, ty jsi teda přeskočil už hnedka tu předchozí otázku, takže ty jsi vlastně dokázal naturálně udělat 170 cm a 74 závodních kil, což je opravdu za mě šílený a ty jsi naturál i doteďka. A normálně dokážeš závodit ve federaci MPC, kde jsem závodil vlastně já, mezi všema spíše nenaturálníma lidma. Takže jako za mě absolutně šílený a výjimečný. Je to šialené, já jsem na to strašně hrdý. A mě se veľa lidí pýtalo, že proč vlastně tam jdeš naturálně, keď tam se sype. Ale rovno proto, lebo si chcem nastavit vysoký level. Že Ronnyho Kalemana tiež nezaujímalo, kdo sypal a ako sypal. A tiež prostě vyhrával soutěže proti nasypaným lidem. A toto je přesně to, že dnes jsou ľudia. Neviem, ako by som to povedal, dnes každý sype ako keby v úvodzovkách, veľa ľudí na to ani nevyzerá, že sype, tí, čo sype, majú potenciál, ho nevyužívajú. A potom z času na čas, ako ja uznávam, proste vyzerám dobre, uznávam to a viem to uznať, pokorne to samozrejme hovorím, ale na mňa nie sú žiadne známky toho, že by som sypal počas žiadnej mojej tej etapy toho cvičenia a to povie profesionálny kulturista, keď sa na mňa pozrie, tak to povie. Tí, čo hovoria, že sypem, tak proste nemyslím si, že sa do toho tak vyznajú. Lebo jednoducho to je na oko jasné, že tam nič nikdy nebolo a to, že som mal, ja neviem, vyrážky v 17, kto nemal proste, to je úplne normálna vec. Som rád, že to nejakým spôsobom som sa dopracoval k tebe, hej, že ťa sledujem proste strašne dlho a teraz tu robím s tebou nejaký rozhovor a to je, pre mňa to je šialené. Jsme v Americe, já žijem sen a já jsem šťastný. Tímhle videem jsem vám lidi chtěl dát představu, co vás může čekat ve vaší cestě a jak dlouho vám to potrvá vybudovat velmi dobrou formu. Záleží samozřejmě na tom, jakou máte genetiku a jak budete vlastně začínat. Naturálně můžete během prvních 5 let, řekněme, vybudovat přibližně 15 až 20 kg svalové hmoty a přiblížit se na svoje naturální maximum. Když to chci vysvětlit například nějak reálně na nějakém příkladu, aby to pochopil můj klient, tak platí krásně pravidlo, že od své výšky odečtete 100. A to bude vlastně přibližně vaše naturální dosažitelný maximum v závodní formě, což znamená přibližně 5 až 6% podkožního tuku. Takže žíly na spodní části břicha. Jak rychle se tam dostanete, bude záležet pouze na vaší genetice, na vaší vůli, poctivosti a základech, který budete muset dělat správně. Někomu to bude líp, někomu to bude hůř, někdo se tam dostane rychleji a někdo se dostane dál a někdo se třeba vůbec svýmu naturálnímu maximu nepřiblíží. Každopádně teďka lidi máte představu, takže si jděte zatím 100% se každý z nás může zlepšit, být zdravější, silnější a svalnatější superhuman. Dejte mi vědět, jak se vám dnešní videjko líbilo. Za mě to byl docela masakr. A někdo mě poraďte, jak jako, nebo co mám teďka sakra dělat s těma 20 kg masa. Opravdu jsem si jako šel koupit 20 kg masa, který mě úplně tolik nechutná, abych tohle mohl natočit. Přeju si dobrou chuť. Mějte se krásně a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Ahoj.